Náš život je cesta. Můžeme si ji představit jako jízdu autem. Někdy jsou cesty hrbolaté, jindy jsou hladké. Někdy máme úžasné výhledy a jindy je silnice tmavá a bez osvětlení. Stejně jako v životě, může mít auto podobné problémy jako my. Může mu dojít palivo ve chvíli, kdy není čerpací stanice v dohledu. Může mít technické problémy nebo i nehodu. Co má auto společného s Emotion8? Podobně jako u auta, když máme problém my, cítíme se někdy zlomení nebo zaseklí. Emotion8 nabízí proces, který vám v 5 krocích pomůže vrátit se zpět na cestu. Jak to tedy vypadá, když použijeme metaforu auta? Prvním krokem je odvést auto do garáže a zjistit, co je špatně. Druhý krok je důkladnější a zabývá se kontrolou motoru. Ve třetím kroku se zastavíme, abychom zhodnotili naše zjištění a určili, jak dále postupovat. Tyto kroky se nazývají uzemnění. Uzemnění znamená vrátit se k sobě, podívat se dovnitř a znovu otevřít komunikační kanál mezi naším mozkem a nervovým systémem. Jakmile provedeme celkovou prohlídku a možná 1 nebo 2 věci opravíme, musíme se ponořit a postarat se o hlavní problém. Někdy je problém malý a lze jej vyřešit jednoduchým resetem. A někdy je to trochu složitější. Čtvrtý krok je tedy celý o uvolnění nahromaděného stresu a návratu do rovnováhy. V 5. a posledním kroku je vůz připraven k jízdě a je třeba jej znovu vyvést na silnici. K tomu potřebujeme zdroje. Tyto zdroje mohou být palivo nebo GPS. Cílem je spojit vůz s tím, co nejvíce potřebuje, aby se mohl vrátit na cestu. Stejně jako auta máme i my své vlastní zdroje, které nás vyvažují, umožňují nám vyrovnat se situací, ve které se nacházíme, spojují nás s pocity pohody, radosti a štěstí a pomáhají nám vrátit se na správnou cestu. My v Emotion8 si klademe za cíl doprovázet vás na cestě životem přes všechny vzestupy a pády, abyste se mohli vypořádat s životními obtížemi. Způsobem, který vám umožní komunikovat se sebou samým, bezpečně uvolnit stres a využít zdroje, které potřebujete pro návrat k rovnováze.